Ahoj, já jsem Michal a jsem doktorandem na Fakultě elektrotechniky a informatiky na Univerzitě Pardubice. Rád bych vám to tady dneska ukázal. Jsme v centru města, kousek od nádraží. Studuje tady asi 500 studentů a je to všude blízko, jak do restaurací, parku a nebo i kaváren. Vás ale asi hlavně zajímá, co u nás můžete studovat a jak vypadají naše laboratoře, že? Tak se na to pojďme podívat. V laboratoři prototypové výroby navrhujeme a vyrábíme desky plošných spojů. Tyto desky můžeme vyrábět klasickou fotocestou anebo laserovou ablací. Máme tady i prokovací linku Alice, takže umíme vyrábět vícevrstvé desky. Teď vám ale ukážu něco fakt skvělého. Byli jste někdy v bezodrazové komoře? OK, Dane, světla rozsvítit. Tak tohle je asi nejvíc high-tech laboratoř naší fakulty. Tady si ověříte principy šíření rádiových vln, nebo vlastnosti materiálů, nebo i antén. Celá místnost je pokrytá absorbery, které absorbují veškeré signály nebo i zvuky. Zkrátka, nikdo vás tady neuslyší a ani se vám nedovolá. Paráda, co? Máme to ale mnohem víc. Tady jsme v laboratoři automatizace, kde si prakticky vyzkoušíte, co všechno jste se naučili. Máme tady modely pro regulaci základních veličin. Naučíte se ale řídit i složitější technologie, jako v tomhle případě průtočný chemický reaktor. V laboratoři mechatroniky máme další soustavy. Máme tady model inverzního rotačního kyvadla a také levitační soustavu. Máme tady taky průmyslové regulátory, které se naučíte konfigurovat. Máme tady i roboty, bez kterých si dnešní svět už nejde představit. Naučíte se je programovat a používat pro typické úlohy. A mimo to se naučíte používat i PLCčka. Ještě jednu laboratoř bych vám rád ukázal. Je to síťová laboratoř, kde máme reky plné switchů a routerů, kde se také síť naučíte navrhovat, konfigurovat a monitorovat její provoz. Tak co, červený nebo modrý? Ještě vás ale musíme vzít na průlet kampusem, kde můžete bydlet, jít si zasportovat, anebo taky za zábavou. Do kampusu to není daleko. Je to z naší fakulty 20 minut pěšky nebo 10 minut na kole. Laví tady lo studente non è solo la teoria, lo studio, ma anche il viaggiare, vivere le esperienze. Grazie all'università sono stato per un anno in Italia, dove ho conosciuto delle persone interessanti e sono stato nei posti meravigliosi. Tak to je naše fejka. Doufám, že se spolu brzy uvidíme. Ahoj a díky za návštěvu.